Tak dneska tady máme druhý stupeň uvolňování, nebo respektive druhou část prvního stupně uvolňování. Podívejte se, už můžou lidi chodit ven už po 6 se můžou setkávat a po 15 už můžou mít různé sportovní aktivity. Takže už jsou tady povolené sportovní aktivity, takže tady do nejbližšího parku jsem šla. Takže jak vidíte, už to tady se hemží lidma a všichni sportujou. Je to super. Jinak Británie má 30 milionů lidí proočkovaných už. Takže samozřejmě tohle to slaví. Ale ještě jsem chtěla říct jednu docela zajímavou věc, kterou jsem se dozvěděla, ale možná to asi víte o tom, jak to vlastně je s AstraZenecou a tou smlouvou. Já jsem si vždycky myslela celou dobu, že Britové podepsali o několik týdnů dříve tu smlouvu o dodávkách AstraZeneca než Evropská unie, takže jsem si říkala, tak proto oni mi nedodávají. A představte si, ono to bylo jenom o den dříve. Britové to podepsali, myslím, 27. augusta, tedy srpna, a Evropská unie 28. srpna, takže to je jenom o jeden den, takže to je docela jako divoký. A samozřejmě, ale ta AstraZeneca, i když by to nemělo tak být, tak ona upřednostňuje evidentně Británii i proto, si myslím, že prostě Británie jim zaplatí víc, protože Evropská unie si vyjednala menší částku, takže oni se podle mě odkazujou na to, že vlastně ta dávka, jako, že ta smlouva, že tu smlouvu podepsali Britové dřív o den, ale myslím si, že by na tom netrvali tolik, kdyby Evropská unie platila stejně. Jo. Takže tím, že Evropská unie si vyjednala nižší cenu, tak ale vlastně pro ně je samozřejmě lukrativnější dodávat to Britům, zvlášť jako v momentě, kterým zaplatí víc, zvlášť v momentě, kdy je přece jenom určitá míra inflace, takže peníze je lepší mít teď rychle víc peněz a ty investovat do něčeho, kde se nestratí, než, víte, jak to myslím, míň hotovosti, takže radši menší částku později. Jestli je to správný nebo ne, nevím. To asi není to úplně vlastně OK. Eticky to asi není to, co dělá ta firma, která vlastně vyrábí tuhle tu vakcínu, ale je to z podnikatelského a finančního ekonomického hlediska je to logický. A Britům to samozřejmě pomohlo, protože když je polovina populace vlastně očkovaná, tak v podstatě tak můžete hrát fotbálek a veselo je tady. A fakt to jako hodně pomáhá, no. A teď 12. dubna, což je v podstatě za 14 dnů, tak už budou moc od toho data fungovat obchody a všechno. Nebo takhle, obchody, kadeřnice a tak, masáže snad taky. A knihovny se zase otevřou, takže všichni se těší. A zahrádky, restaurace budou moci otevřít. A jinak vlastně všechno ostatní potom, zbytek se pootvírá povětšinou v květnu. To budou moc být už i větší akce a pak samozřejmě od půlky června, tak to už bude pak všechno. Prýmá se uvolní všechny restrikce, i když myslím si, že třeba roušky zůstanou. Ovšem, jediné, co teda se znovu zdůrazňuje, je, že se nesmí cestovat. Už ode dneška už neplatí takový to stay home, ale stay local, což znamená, že už nemusíte zůstávat doma, můžou všichni chodit normálně ven, ale prostě apeluje se na to, že by se nemělo zase přejíždět mezi městy nebo i mezi čtvrtěmi, i když v Londýně je to trošku složitější, takže v Londýně to tady v podstatě nikdo moc nehlídá, ani nevím, jestli na ulicích, na silnicích mezi městy, ale vypadá to, že už to není. Hlídalo se to začátkem před Vánocema, během Vánoc a začátkem ledna, ale pak už to přestalo. Takže ono je někdy asi lepší prostě hold zatnout zuby a prostě dát si ten lockdown hold další a potom, když vysvětne sluníčko, tak potom si naopak jako moc dovolit prostě se z toho radovat. No. Víc, než má teďko třeba Německo a Francie. Mimochodem Německo a Francii chce teďko ke konci týdne, totiž chce Británie, Boris Johnson vyhlásil, že se bude řešit, jak to bude vypadat s cestováním. Je zajímavý, že chtějí udělat nový systém, ten, který platí teď, tak abych se neopakovala, ale když tak se podívíte na moje, myslím, předposlední video, kde to vysvětluju. Že tady svítí strašně sluníčko do očí. Buď mi svítí sluníčko do očí, nebo jsem ve stínu. Klasický můj problém při natáčení venku. Tak. Teď mě ale vidíte asi hodně tmavě, no, tak nevím, tak kompromis, půlka obličeje ve stínu. takže vlastně cestováním to bude teďko tak, že se to rozhodne, bude třístupňovej semafor,
A zelená, to znamená, ještě se takhle, zatím se jenom spekuluje o tom, co všechno to bude znamenat, takže ty jednotlivý stupně, takže já to asi nebudu teďko říkat, protože to jsou spekulace. Nicméně bude zelený, ten tam by mělo být jenom prostě symbolické testování, protože Británie chce totiž, že se bude testovat pak rovnou na letištích. To znamená, že přijedete, otestujete se, do 15 minut bude hotový ten test, bude to samozřejmě antigenní test a šupky dubky můžete jít a už nemusíte žádnou karanténu. To by mělo platit u té zelené. Já si myslím, že tam dají spíš země, jako je Norsko a tak, takový ty. Teď mi to vypadlo, to je jedno, prostě ty země, kde je to opravdu jako nízoučký. Island a tak, jsem chtěla říct. Ale i další, nejenom Evropské unie. No a pak bude oranžová a já doufám, že Česká republika bude tam. Tam se řeší, že by mohla být nějaká karanténa, ale možná zkrácená, třeba jenom pětidenní nebo tak. Ale tam budou potřeba, tam by měly být v nějakých případech potřeba i jakoby testy ještě před tím, než se přiletí, tedy po příletu, a pak se řeší, jestli ano, karanténa nějaká zkrácená nebo ne. No a takže to jsou věci, které se vlastně zatím řeší. Je to tu takové veselé. Uvidí se, ale zatímco je, tak je red list, to je červená, tak a tam budou, to bude vlastně ten karanténní hotel po příjezdu, který bude vás stát něco necelých 1500 liber, což je docela dávka, no. Tam jsou zatím především africké země, myslím, že tam bylo Portugalsko, už tam myslím není, ale zajímavostí je, že definitivně se řeší, že se tam do tohohle toho listu dá Francie a Německo. Já nevím, do jaké míry je to spojené s tím, že Německo a Francie, fakt jim tam teďko ty čísla letí a není to moc dobrý. Ale a taky si myslím, že samozřejmě, víte co, Německo a Francie jednají za Evropskou unii. Já se trošku obávám, že budou pokračovat, že se, i když vlastně se řeší, víte jak to myslím, jednotlivý země můžou prostě končit i z politických důvodů na určitých částech red listů jednotlivých zemí. Tak nevím, jestli Boris Johnson třeba taky nebude, on je docela tvrdý jako businessman není, on je původně novinář, on je velmi tvrdý vyjednavač, bych řekla, a politik. A myslím si, že Británie první, tak je fakt, že za něj teda platí. Je fakt, že jako je to dobrý, že se jako cítíte docela dobře, ale je to asi docela drsný pro ostatní země a je otázkou, co z toho bude. Na druhou stranu, prezident Macron se ukazuje, že France first taky. Takže myslím si, že oni dva si nebudou mít v budoucnosti co vyčítat a myslím si, že Francie a Británie budou jako, mají teďko docela silný lídry a uvidíme, jak po francouzských volbách a myslím si, že se ještě, že se tam hodně bude projevovat některé věci. U Německa uvidíme, jak to dopadne po volbách. Angela Merkel je zatím velmi kooperativní, takže ta naopak, že jo, ta se naopak snaží jako tvářit, že celá Evropa jde v jednom jako spolupracuje, což prezident Macron se ani nesnaží o to takhle tvářit. Ale to je jedno. Tak já teď se mi podařilo jít do nějakého relativního stínu, stejně mám půlku obličeje vypálenou. No nevím. Tak každopádně to je takhle. Tak teďko to jdu nahrát, protože já jsem včera nahrála taky jedno video a pak mi se nějak restartoval počítač, upgradeoval, i když vlastně vůbec neměl, protože jsem upgradeovala před 3 dnama. Víte, co vždycky ten systém, že tam máte nějaký novoty a musí se to celý upgradeovat, nesnáším to. Takže mi to vypadlo, když jsem nahrávala. Ještě se strašně zpomalil internet. Takže jsem to nenahrála, ale tak nevadí, teď jsem to nahrála možná nakonec ještě líp tady takhle venku. Aspoň vidíte, jak to ode dneška tady vypadá. Tak. Takže my počkáme si na konec týdne, kdy nám tady premiér Johnson řekne, kam Českou republiku zařadí. Já si myslím, že vzhledem k tomu, že koukám, že v České republice to hodně rychle klesá, čímž to zdravím do Chebu. Tam si myslím, že to bylo hodně tvrdý poučení, ale teďko to tam taky jako mají výborný, protože lidi se dali dokupy, protože lidi prostě musí myslet vlastní hlavou. Politici jsou tady jenom proto, aby nám dávali nějaký rámec a žití. A musíme si řešit věci sami a sami být takzvaně uvědomělí, nebo spíš opatrní. A já si myslím, že třeba v Chebu to opravdu a v těchto regionech, kde to bylo nejtvrdší, tak si myslím, že to nakonec, ono to je i tady v Británii, jak to bylo na jaře, jak to tady bylo jako hrozný. Tak vždycky, když je to někde hrozný, tak pak si ty lidi dávají pozor a už to tam nikdy takový nebude. A já si myslím, že třeba Česká republika
se z toho poučí Česká republika i CHEP, že prostě ty politici vidí, že prostě opravdu vánoční trhy a podobné věci musí dělat s rozmyslem, i když je o to lidé žádají, aby tyhle ty věci dělali. A já si myslím, že teď už ani, že už i lidé budou opatrní, že budou rádi. Doufám, že se budou moc ale otevřít třeba hospody a takovéhle věci v Česku, protože ten business být musí. Velké akce být nemusí, ale ty malé a menší divadla, nevím, proč by nemohly otevřít. Tak já držím palce, aby se to všechno zvládlo tady, by se to mělo postupně otevírat, myslím, od tady divadla a tak od května. A plánují se tu velké investice do, nebo spíš asi granty než investice do kultury a tak, tak uvidíme. Hlavně tady se teda, a to je možná jestli na zvláštní téma, to vám namluvím, v centru Londýna, hrozně se vylidnilo centrum Londýna. Je to tam teda příjemný, když tam teď jdete, ale je fakt, že otázku, jestli se to vrátí. Hlavně velký kroky teď podnikne BBC, která hodlá velkou část své produkce přestěhovat do jiných částí Anglie, hlavně na sever, to znamená, že vlastně z Londýna. Londýně sice zůstane ta základní budova a budou se tady hlavně vysílat tady politické věci ze Westminsteru, ale to je na jiné téma. Ale prostě, protože bere se to taky proto, aby se podpořila kultura, promiňte, zaměstnanost vlastně na severu Anglie, protože sever Anglie teď bude potřeba, a taky BBC si potřebuje vylepšit pověst, kterou má nejhorší právě na tom severu Anglie, takže to má po Brexitu ještě. Takže vlastně z toho důvodu jsou tady takovéhle, se budou dít velké věci, ale to vám postupně ještě vlastně všechno řeknu ono vůbec mediální scéna, vzhledem k tomu, že bude, že vlastně mediální magnát Rupert Murdoch vlastně bude začínat, už by to mělo velmi brzo, v řádu několika týdnů, tak by měla začínat nová televizní stanice a něco takové vlastně jako Fox News v Americe. To také velmi zahýbe scénou. Navíc vzniká spousta alternativních kanálů, jak z pravicové, z levicové scény. Takže těch témat vlastně, které se otvírají, bude ještě víc. Spousta věcí se už vlastně měla dít. A jakoby stejně by postupně se stala, ale ta pandemie ještě některé věci vyhrotila. Ale to je stejné vlastně jako jinde. I v Čechách vidím ten trend trošku. Takže držme si palce, já bych byla pozitivní. Jsem mi tady pořád tady tyhle ty stivní. Teď nevím, jestli holčička, chlapeček, já se na nic nedívám s tím dítětem. Tady takhle si hrajou. No tak samozřejmě rodiče nadšeně jdou a hrajou si s dětma a venku. Tak tady vidíte, je to tady veselý. Ale fakt ten park je velký, já nevím, jestli to za mnou takhle vidíte. Tak vlastně tady se takhle všichni hrajou v různých menších skupinkách. A musím říct, že je strašně pozitivní atmosféra, prostě najednou jako už ještě to sluníčko. Takže, a on hlavně teda, víkend byl ošklivý, teda mimochodem, abyste si nemysleli, že tady pořád jsme v sluníčku, tak víkend byl fakt hnusný. Pršelo, vítr byl ošklivý, no. Takže prostě pozitivní. Něco hezkého jsme si řekli. Tak mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna, slunečného Londýna. Držím vám palce. Vy to taky dáte.